Afgan, ne? Vy máte takový no, účest. No já jsem takový, no, protože víte co, já jsem byl v té Indii, já to jsem vám psal a to jsem teda přijel do té Sri Lanky, protože tam se nedalo dejchat v té Indii, to bylo na jihu a tam se opravdu jako to znečištění vzduchu je šílený, no, mě přišlo. Tak, Indii, tam znám premiéra Modiho, to je neuvěřitelný lídr, to je neuvěřitelný člověk, dvakrát jsem s ním byl na jídle, on je samozřejmě vegetarián a on, protože Indie má 1 500 000 000 obyvatel, ten se ptal, kolik máte ministrů? On měl 139 ministrů. Jo, tak já říkám, no já jich mám 13 nebo 14, a tak tomu nepřijde. Ale je to fantastický člověk a já jsem byl v tom, jak se to dělá, Jubarat. Tam je taková konference. Jako. To bych je strašně moc, no. Teďka je IG20, že jo, tam je myslím, že něco podobný. Dobrý, tak já už mlčím, tak se ptejte. No ne, dobrý, tak já už to natáčím a jestli nás vidíte a slyšíte, tak nám prosím dejte vědět do komentáře, a aby jsme věděli, že všechno běží, jak má. Udělám drobný úvod, pane Babiši, před tímto rozhovorem, aby tady nedošlo k nějakým jako mystifikacím, abych tady dostával nějaký jako hejtovací komentáře. Tak. Tady to bude fungovat tak, že já jsem poslal na vaši žádost, milí diváci, dvou kandidátům, vlastně třem v té době, na prezident, na post prezidenta nebo prezidentky. A pan Babiš se mi tady ozval, bylo to z vašeho podnětu a na základě toho jsem se rozhodl, že teda ten rozhovor realizuji. Já jsem pozval, protože teďka je aktuální v této době samozřejmě i pan Petr Pavel, já jsem mu posílal pozvánku 3.11., teda 3.1., pardon, a následně, když pan Babiš přijal pozvání, tak jsem mu poslal znovu upozornění, že teda rozhovor realizuji a pokud chce, tak se může ozvat. Takže toto sem dávám jenom pro vás, abyste si nemysleli, že tohle je nějaká moje politická agitace nebo že do toho nějak vstupuju, vůbec ne. A pokud se ještě ozve, tak samozřejmě udělám rozhovor i s ním. Je to neformální, můžete komentovat, můžete nesouhlasit, můžete debatovat, já jsem za to ostatně rád pod tímto komentářem. Prostor jsem vám dal. Vy jste pokládali otázky, já jsem je printscreenoval z uzavřené skupiny na Facebooku Zákony bohatství a pan Babiš tady bude zodpovídávat. Já si myslím, že není potřeba vás nějakým způsobem představovat, všichni víme v tuto chvíli, vy jste také všude v médiích, v televizi. Já jsem to zlo, jak říká Nerudová, tak jako neřekla, jak se definuje zlo. Já teďka říkám, tak. Víte, jaká je tady situace, kdyby kandidoval na prezidenta České republiky Putin, tak ty, kteří mě nenávidí, volí Putina, ne Babiše. Jo, to je taková už hysterie za těch 11 let, co tady stále říkají o mě ty nepravdy. Ale už mlčím a poslouchám. No v pohodě, já čas jako mám, záleží na vás, vím, že to máte nabušený, tak uvidíte, jak to budete cítit, tak skončíme, když zvládneme všechny otázky, bude to prima, je jich asi 20. Odkazy na vás jsou dole pod tímto videem, najdete tam další odkazy, pokud se zajímáte a děkuju vám moc za vaši přízeň. Budeme rádi také za sdílení tohoto rozhovoru dál k dalším lidem. Vy víte, že to vedu nekonfliktně, nechávám prostě lidi domluvit a zajímáme se o to, co si daní lidé myslí. Tak jo, pojďme na to. Ještě se vás netka zeptám, jak se máte. Jak teďka se máte? Protože to musí být úplně nepředstavitelný, ne? Máte čas spát, nebo co ne, to dává? Já jsem trošku prochladl, protože Nova vlastně nás ještě před volbami ten pátek ráno nás tam vystrčili před hrad a strašně foukalo, tak ještě jsem není doléčený. Jo, dneska jsem měl první debatu s panem Pavlem na Deníku. No, dávám rozhovory a čekám, jak to dopadne ve sněmovně, kde bych měl hlasovat ohledně vyslovení nedůvěry vládě, takže normálka. Zítra mám debatu v Blesku a večer jsem v Benešově s lidma, který přijdou, pokud budou chtít, no, tak normálka. Pátek dělám Liberec, Jablonec. Je to víc náročný, než když jste kandidoval na premiéra, ta prezidentská, je to v něčím větší oprus, nebo je to tak na stejno? Je, protože z nepochopitelných důvodů nás sledují vlastně média, jo? Takže oni mě ráno čekají, když jdu do práce, potom stále něco potřebujou, nedokážou pochopit, že člověk potřebuje pracovat, no tak mě točili v kanceláři a stále jsou s námi, no a samozřejmě mi zbourali, já jsem to ani nechtěl, vlastně návštěvu toho kostela svaté Panny Marie, já jsem chodil normálně předtím, no a teďka jsem to řekl, že tam půjdu, no tak ten kostel zavřel, no to neustálá věc, no a potom jsem byl na
jsem čekal s lidma na ty české korunovační klenoty, které jsou vystavené v katedrále svatého Víta, tak jsem čekal 3 hodiny. No a to taky jsem tam šel už potom, takže jsem řekl, že tam nepůjdu, no ale oni mě tam vymátli, tak no je to, ty média jsou úplně otržené z řetězu. No jo, tak se pojďme podívat na otázky od fanoušků, pojďme na první. Jiřina Oleksiaková se vás ptá, jakým způsobem byste se přičinil, aby se vláda starala především o své české občany, ptá se. No tak samozřejmě, já jsem byl premiér, já jsem všechno, co jsem vstoupil do politiky, sepsal. Ministr financí, potom když mě vyhodil, se všechno máme na papíře a samozřejmě bych podle paragrafu 64 ústavy má prezident právo vyžadovat od ministrů nějaké podklady, mluvit s nima, no tak já bych se snažil udělat nějakou hrubou čáru a komunikovat s premiérem a navrhovat mu ty věci, které oni nedělají. Buď to nechtějí, nebo to neumí. V první řadě je to samozřejmě cena energie. Já jsem opakovaně navrhoval, teď je ta správná chvíle, zvolat mimořádnou valnou hromadu ČEZu, dát nabídku minoritářům, vykoupit to, jak to udělal Macron nebo Elon Musk s Twitterem a potom prosadit, protože my jsme nikdy neměli privatizovat tyhle strategické věci, zkrátka prosadit, aby lidi měli 1500 Kč megawatt, protože není normální, že vyrábíme v jaderných elektrárnách elektřinu za 500 Kč, vyvážíme to na Slovensko, kde mají těch 1500 a u nás je to 6000, nebo do Polska vyvážíme, do Rakouska a tak dále. Takže ty minoritáři, jaký mají zájem? Oni nechtějí stavit Dukovany, oni chtějí být na lipské burze, takže chtějí mít ty příjmy, je tam 200 miliard nerozdělené zisku, takže ta energie je nejdůležitější. No potom bych samozřejmě řešil úřady práce. Ta vláda se chlubí tím, že vlastně stoupá počet lidí na dávka, ale tam nejde o to, že ano, ta pomoc je, ale oni dostávají ty peníze pozdě, protože ty zaměstnanci na úřadě práce jsou přetíženi a ty samoživitelky, protože jak je známo, všechny příjmy posílám na nadaci, tak zkrátka, když nemá peníze, no, tak nemůže platit nájem a ten majitel by tu nechce čekat. No. Takže ten můj program je, že chci pomáhat lidem, samozřejmě jsem vlastně jen pokračoval v tom, co jsme dělali jako vláda. My jsme za naší vlády jsme předstihli životní úrovni i Španělsko, i Itálii a tak dále. Takže bych vlastně bojoval bych proti zvýšení daní. Jako je neuvěřitelné, že vlastně pan Pavel v rozhovoru pro Finbak říká, že by chtěl, aby vláda navyšovala daň z nemovitostí, ale to by znamenalo pro všechny, co mají byty a chaty a zahrady a baráky, vlastně navýšení daní, a to určitě nechceme. My jsme daně snižovali, no, pan Pavel chce euro, vidíme, co je v Chorvatsku, zavedli euro a hned je tam, vlastně ceny tam letí nahoru, řeší to s těmi řetězci. No, takže jako dneska zajímavé bylo na ty debatě v deníku, že pan Pavel, kterého podporují všichni ministři, všichni předsedové ty pětikoalice, se k tomu nehlásí, že je vládní kandidát. No já jsem přesvědčen, že je. Například se většinové hlasování v EU, já chci, aby se hlasovalo samozřejmě, ale jenom se souhlasem vlastně premiéra České republiky. Takže těch věcí je tam strašně moc, podpora sportu, bydlení, vlastně zbourali ten stavební zákon, jo, takže ta vláda stále lidem lže a říká, že jsme zadluženi. Není to pravda, máme 6. nejlepší veřejné finance a že my jsme způsobili inflaci, protože jsme dali lidem peníze. No to taky není pravda, protože na naší vlády stouply úspory 900 miliard. Takže těch věcí je, ano, měli jsme, hlavně to zdravotnictví je důležité. Jo, dostupnost zdravotní péče, Válek mluví o tom, že bude nějaké zdravotnictví pro bohaté a ODS vždycky privatizovala. Zubaři, jo, lidi chodí k zubaři, až když je bolí zuby, 40%, měli jsme projekt 45 center, 24/7, placenové EZP, národní boj proti rakovině, obrovské téma, kde jsem se angažoval. Takže těch věcí je strašně moc a proto si myslím, že
A hlavně proto, že ta pětikoalice má už všechno a pan Pavel rozumí armádě, jasně, ale já myslím, že je potřeba mít teďka na hradě někoho, kdo ty pětikoalici, která i chce omezovat svobodu slova a má všechno, i předseda ústavního soudu je podporuje nebo kritizuje mě, tak přece jenom by bylo dobré, aby tady vlastně ta pětikoalice neměla všechno. No. Tak jdeme na další otázku. Děkuji moc, pane Babiši, za vaše odpovídání. Další otázka k vám míří od Jitky Harmáčkové. Jste ochoten se omluvit za covid segregaci a šikanu neočkovaných? Jste ochoten zajistit, aby se něco podobného už nikdy neopakovalo? Ne, tak určitě, určitě. Samozřejmě je potřeba o tom mluvit, jak to bylo. Ano, to je častá otázka. Já jenom opakuju, že jsme všechno dělali. A pokud je potřeba, samozřejmě, já můžu jenom říct, že mám čisté svědomí a že jsme byli podstatně méně přísnější než například v Rakousku, kde protestovala nějaká babička, potom přišla policie, že jsme nezavírali na silu a že jsme jenom vycházeli z toho, co nám epidemiologové vlastně doporučovali. A jak jsme my začali? My jsme začali, první covid byl 1.3.2020 a viděli jsme ty záběry z Itálie, kde umírali lidi na chodbách, my jsme měli strach. Přišel ten, Řehák se jmenoval, a ukázal mi nějaký vývoj a my jsme se báli, že všude budou umírat lidi, jak v Itálii. Takže ano, já teda samozřejmě, pokud já jsem se už jednou to vysvětloval a jsem se omlouval, aby lidi pochopili, že jak to bylo. Zprivatizovaná hygiena. Všechny laboratoře zprivatizovali. Hygiena neměla ani telefony. V lednu 20 hygienička dosazena Němečkem, která nám říkala, že z Číny nic nepřijde. Na skladě státních hmotných rezervách 10 000 kusů roušek. Když jsme končili, bylo tam 160 milionů zdravotnického materiálu. Ano, a to všechno, co bylo, co mi vyčítá, no, jak jsme my bojovali? No přece armáda. Ústřední krizový štáb byla naše armáda a policie a hasiči, generál Procházka, generál Šnajdárek, a věřte mi, že jsme zachraňovali ty lidi, že jsme byli jedna z mála zemí, která měla ten přípravek Bamlanivimab nebo ten Trumpův koktejl nebo oxygenátory a tak dále. Takže my jsme postupovali přesně podle doporučení nejlepších odborníků České republice. Ta vláda vždycky vlastně rozhodovala na základě vyjádření ministra zdravotnictví. Potom jsme tam volali ty experty a Primula a Chlíbek a postupovali jsme úplně stejně, jak celosvětová ta vědecká komunita. A ta debata, samozřejmě to není jako fair debata. Mě vyčítat, ano, mě strašně mrzí, že zemřeli lidi a že jsme, ano, bojovali jsme. Ale já bych si nikdy nedovolil říct tak, jak to oni říkají, protože za Fialu nebyl žádný covid, byl omikron a mimochodem teda těch nakažených naštěstí nekončili v nemocnicích. Ale za pana Fialy zemřelo na covid 7 000 lidí a slyšeli jste mě, že bych já řekl, že on za to může. Takže to nebylo fér, ta opozice to zneužívala. My jsme chtěli lidi ochránit, dělali v podstatě všechno proti nám a i když jsem je žádal, aby jsme se spojili, aby jsme společně ochránili lidi. A my jsme to využili k obrovské modernizace zdravotnictví. My jsme to připravili, do zdravotnictví jsme měli 229 miliard a věřte mi, že jsem se i angažoval vždycky, když byl izoprinozin. Ne? Profesor Bera řekl, funguje to na důchodce. Tak jsem se snažil, aby byla klinická studie. Ale Sukl to zamítl. Ano, takže snažili jsme se, ale v mé kanceláři seděl Beran a Primula, seděli 6 let v jedné kanceláři a oni se nebyli schopni domluvit, že co je správné a co není správné. Takže ten covid, a my jsme, ano, my jsme se snažili dělat maximum, no a to první léto, ano, všichni slavili, opozice slavila, Karlův most a všichni, no a bohužel
To lidi přivezli z Chorvatska, no a potom to bylo peklo, ale dělali jsme maximum a já zřejmě protilátky. Jo, já jsem byl ten, který říkal, ne, lidi, kteří mají protilátky, by se neměli očkovat. No, ale neprošlo to, protože rozhoduje ministerstvo zdravotnictví. A ten premiér samozřejmě se snažili přesvědčovat, ale tak to bylo, dělal to celý svět a já úplně nevím, za co bych se měl omlouvat, protože jsem vycházel z toho, co by bylo řečeno, řešili to všichni a dělal jsem to skutečně s velkým nasazením a bylo to peklo, 2 roky peklo. Mě to nedá se vás nezeptat, pane Babiši, protože za ty 2 roky, že jo, tak vy jste podnikatel, tak vidíte, jak to jako může fungovat biznesově a hodně lidí je třeba naštvaných, protože mají pocit, že ty farma, že jo, firmy, že jo, ta Ursula to tam podepsala, teďka prostě jsou tady nějaký zakázky, jako spoustu lidí je zklamaných třeba i z toho, jaký to má vlastnosti a nemá, jo. A myslíte, jsou naštvaný ty vakcíny, jo, jaký to má vlastnosti a nemá, a jsou naštvaný, že do toho byli tak tlačený a že vyhazovali z práce. Cítíte to vy jako člověk, jako že tam prostě něco trochu smrdí, nebo to máte tak, jako že to tak prostě je a jako jestli tam dokážete rozlišovat to, že tam dokázali jako biznisově s některýma věcma manipulovat. Jestli máte ten pocit jako bývalý premiér, jestli jste se třeba někdy naštvali, jo, že jste dostali informace, které se pak ukázaly jinak za tu dobu. Ano. Mně se to nelíbilo. Nám vlastně oni odmítli říct, jak probíhaly ty jednání. To všechno dělá Evropská komise a samozřejmě i to rozdělování nebylo spravedlivé. My jsme i se snažili vlastně... Ano, a v tom zákulisí se děly nějaké věci. Já jako nemám samozřejmě konkrétní informace, ale my jsme byli stavěni před hotovou věc a museli jsme se starat sami, takže já tady mám i ty čísla, že my jsme, vlastně ten covid se tak měnil, že například za Fialovou vládu bylo 22,1 milionu lidí, kteří byli nakaženi, a to byl ten Omikron, oni neměli žádný problém. My jsme měli problém, ano, že jsme měli, to jsou různé statistiky. U nás ty nemocnice, bohužel, aby byli motivováni, dostávali nějaký bonus. Takže jak to skutečně bylo, ty statistiky a tak dále. Ano, pokud se ptáte, jestli jsem z toho měl nějaký divný pocit, občas jsem měl, ale všichni jsme skutečně dělali, my jsme byli v té skupině s Izraelem, jako ty early openers. My jsme v roce 2020 to zvládli a všichni se mi spáli, ale my jsme v srpnu 2020 skutečně byli. A to byla ta konference, kde já jsem mluvil o V4, v čem jsme dobrý, nezaměstnanost, nízký dluh a taky covid. A tehda to byla pravda. Ale potom samozřejmě už se k tomu přistupovalo, no tak jsme to zvládli. A nikdo nevěděl, to byl neviditelný nepřítel, takže skutečně já jsem laik, nejsem epidemiolog, nejsem virolog a byli jsme odkázáni na to, já jsem si přece nemohl dovolit vlastně říct něco jiného než ministerstvo zdravotnictví. Jdeme na další otázku pro vás. Co znamená věta, jdu sloužit občanům a ne lobby? Jak občané pocítí rozdíl například mezi vámi a panem premiérem? Ptá se. Jo, jako, jaký lobby, prosím, jsem jediný nezávislý kandidát. Já nemám žádného sponzora a samozřejmě mám něco za sebou, tak jsem 10 let v politice, vybudoval jsem nějakou obrovskou firmu. A nemám žádné sponzory, nejsou za mnou žádný lobbysty. A to je právě to, a nekradu hlavně, takže já do toho systému moc nepasuju. Takže já jsem dělal maximum ve funkci premiéra, nikdy jsem tu funkci nezneužil, ani jako ministr financí, a dělal jsem to pro lidi, a protože mám rád lidi a jsem přesvědčený, že u nás jsou chytří a šikovní, takže mě nikdo nemůže říkat, že tak pan Pavel má za sebou X sponzor, celá mediální sféra je za ním. Jo, jak jsem to řekl, že to je úplně neuvěřitelné, co všechno
mně se vyčítá, manipuluje se moje vyjádření na ciskovce s mojí paní, potom, jo, nevím, tam zaparkuje řidič někde na místě pro invalidy 2 minuty, už to řeší Seznam zprávy a potom jezulátko a potom různé ty nesmysly. Všechny ty kauzy v podstatě se nakonec ukázaly, že byly nepravdivé, stejně jak Čapí hnízdo. Takže já nevím, já mám, vždycky jsem měl nějaké vize. Já jsem, vlastně jsme psali tu knížku, o čem sním, když náhodou spím, a to je podle Bati. Já na Antonín Baťa, nevím, jestli mám tu knížku, no vidíte, tady to mám, náhodou. Jo, budujeme stát pro 40 milionů. To napsal Jan Antonín Baťa. 1937. A já jsem napsal podle toho knížku 2016, kde jsem dal tu vizi pro naše děti do roku 2035. A co jsem řekl? Já jsem řekl, že po revoluci jsme měli do světa a dovést nejlepší věci. Švýcarskou přímou demokracie, finský školní systém, estonskou digitalizaci, rychlovlaky z Francie a další věci. Singapurský investiční fond, žádná kuponka. A další věci, takže a potom, když jsem byl v těch funkcích, tak samozřejmě jsem se to snažil vlastně prosazovat a bojoval jsem za české zájmy na té Evropské radě, takže samozřejmě ten rozdíl, když jste ve firmě, uděláte rozhodnutí, tak ty zaměstnanci to musí udělat. Když jste premiér, chcete něco prosadit, tak musíte bojovat ještě s tím ministrem, když jste menšinová vláda, s tím státním tajemníkem, který občas je víc než ministr. No a když jste prezident, tak samozřejmě můžete na to upozorňovat, můžete chodit, ale já doufám, pokud bych já uspěl, a já jsem outsider, je vidět, že tady ten establishment má vybráno, tak bych upozorňoval na ty věci v tom zdravotnictví, prosím vás. Národní boj proti rakovině. To byl projekt, který jsem okopíroval od Joe Bidena, Moonshot 2016. Chtěl jsem postavit nejmodernější onkologickou nemocnici v Praze. Reforma psychiatrické péče. Dneska mladí lidi mají obrovské problémy. Mají problémy, protože žijeme ve světě, v sítě, zkrátka je to jiná doba. To jsme dělali, takže konkrétní věci. Určitě bych problém s bydlením, problém motivace, aby byl dostatek pro mladé rodiny, školy, školky, dobré zaměstnání, takže těch věcí je milion a já len opakuju, že my přece nepotřebujeme za prezidenta dalšího náčelníka generálního štábu. My máme skvělou armádu, my máme řehku a potřebujeme asi někoho, který skutečně ví, o čem to je, ví, jak funguje vláda, ty rezorty a který by skutečně byl tím hlasem těch lidí, se kterýma ta vláda dneska nemluví. Ona nemluví ani do opozicí, takže je to jasná situace. Další otázka pro vás. Zdeňka Frýdlová. Máte nějakou vizi pro to, jak zabránit úplnému zničení České republiky, na kterém současná vláda pilně pracuje? Jak zabránit, aby v tom pokračovala? Ptá se zde někoho. Tak já bych to nepřeháněl, že chtějí zničit republiku. Já si myslím, že nevím, já jim do hlavy nevidím, to jsou různí ministři, ale oni to ani neumí. Já jim stále říkám, prosím vás, volejte valnou hromadu ČSU, mimořádnou valnou hromadu, teďka je můžete vykoupit, teďka můžete ty Šnobrovi a spol, hele, je tam 200 miliard nerozděleného zisku, teďka vás chci vykoupit. A stát získá 100% ČEZu, má pronájmu LNG terminál v Nizozemsku, má 20% distribuce plynu, my jsme tam zaparkovali litium, které chtěli samozřejmě ukrást. Takže znovu to budovat, neměli to prodávat. Jo? Protože zkrátka všechno je pryč a ta vláda, no já nevím, teďka už jsou různé signály z té vlády, že někteří mají. Ano, minister financí stále, problém této vlády je, že když já jsem byl premiér, tak jsem podporoval ty ministry, kteří chtěli investovat. Ano, a já jsem vždycky říkal, hele Schillerová, tady chceme, nevím, opravovat chodníky, obchvat, školka, škola, oprava památek, nová scéna. My jsme rekonstruovali Národní muzeum a státní operu a dělali se Císařské lázně a další věci. Tak jako Schillerová musí sehnat peníze, jo?
teďka je to tak, že Stanjura to vlastně tam řídí a říká mi, že mi nemá peníze, nemá peníze. A pan premiér, který samozřejmě je skvělý rétor, vysílá ty signály, tak ten by se spíš hodil na toho. Já jsem říkal, že si to vyměňme, nech je on prezident, ale mu toho premiéra, mu to odřídím, ale to je s nadsázkou, to říkám. Takže já si nemyslím, že je to tak tragické a ta vláda postupně pod tlakem i opozice, i naším tlakem nakonec ty věci dělá, ale pomáhá málo, pomáhá pozdě a zkrátka nechce boj proti inflaci. Ty nesmysly, že my jsme dali peníze a jsme způsobili inflaci. A jak, prosím vám, jak chce národní ČNB bojovat proti ropnímu kartelu, proti šejkům, proti emisním povolenkám, proti lipské burze, proti ceně plynu na burze. Jak to chce udělat? No nemůže to udělat, nemůže. Jo, takže ty nesmysly, že my jsme navyšovali důchody, snižovali daně a že údajně lidi běželi do obchodu a rohlík nestal 3 koruny, ale 100? Ne. Za naší vlády stouply úspory obyvatelstva 900 miliard. To jsou fakta, fakta. A my jsme zrazili tu inflaci. Jo, takže, ale tady je samozřejmě problém, že tato vláda má podporu médií, provládní kandidát Pavel, je neuvěřitelné, jak ty média, všechno, ty titulky, jako má obrovskou podporu a tady, já myslím, že ten mainstream to takhle chce, protože, jak říká paní Nerudová, Babiš je zlo, ale v čem je zlo? Vždyť ta paní Nerudová byla s námi ve vládě. Ona byla předsedkyně důchodové komisí s Maláčovou. A co tam dělala? No jenom se zviditelnila, aby i lidi znali, aby mohla kandidovat na toho prezidenta. No, tak mě to mrzí, protože já ji znám a ano, ona je ekonomka, teoretička, ale spolupracovali jsme nějakým způsobem, no ale teďka samozřejmě je to tak, jak to je. No. Sledujete rozhovor s panem Andrejem Babišem, kandidátem na prezidenta, a děkujeme vám za sdílení. Otázky jste pokládali vy v uzavřené skupině na Facebooku Zákony bohatství. Pozvání dostali i další kandidáti, nicméně pan Babiš se ozval, pokud se ozvou ostatní, samozřejmě rád rozhovor realizuji. A jdeme na další otázku pro vás, já vám děkuji za váš čas. Říkáte, že máte na rozdíl od protikandidátů politické zkušenosti. Pro mnoho lidí jste ovšem v covidu stál za segregací a šikanou neočkovaných. Vy jste už o tom mluvil, pane Babiši, před chvilkou, chcete k tomu ještě něco doplnit? Ne, prosím, já už jsem o to mluvil, bylo to podle odborníků, já už nevím, co ještě k tomu mám. Já vím, že plno lidí bylo naštvaných, jo, ale my jsme přece nemohli riskovat, já jsem přece nemohl rozhodnout v rozporu s tím, co říká minister zdravotnictví nebo šéf epidemiologické komise a tak dále. A prosím vás, pokud jsou lidi naštvaní na to, že já nevím, že jsme chtěli, aby ty starší, a já jsem šel jako první, jako pokusní králík, já jsem nikdy se neočkoval proti chřipce a šel jsem jako první za celou Českou republiku, já nevím, kdy to bylo 27. prosince a tehda jenom 30% lidí tomu nějak věřilo a šel jsem tam jako, a taky jsem měl z toho nějaké pocity, ale jsem věřil tomu, že když teda očkujeme naše děti, jako tu základní sadu, aby nebyly nemocné, ano, no tak přece musíte věřit tím odborníkům. A věřte mi, já jsem byl teďka v Paříži a byl jsem strašně pyšnej, protože mě vlastně přijal toho času nejbohatší člověk planety, Bernard Arnault, a to je ten, co má těch 70 značek a všichni chtějí ten Louis Vuitton, já to teda nechci, ale on investuje do zdravotnictví a on dělá fantastické investice v Americe, Harvard, ohledně prodloužení, totiž ten náš věk se prodlužuje, ale ty buňky to nestíhají. Takže oni mají tam fantastické projekty, já úplně nechci o tom mluvit do detailu, ale to zdravotnictví vždycky mě zajímalo. A já přece musím věřit tím vědcům. Náš Martin Tolar je v Bostoně, fantastický český vědec a je první na světě, který se blíží k tomu, že skutečně bude mít lék na Alzheimera a další věci, takže já přece nemůžu, když nejsem odborník, takže já to tak nevnímám,
My jsme to dělali s maximálním nasazením a jsme se radili všude na světě a chápu, že někteří byli naštvaní, ale my jsme nemohli jít proti odborníku. Další otázka pro vás, Jiřina Oleksiaková. Jaký je váš názor a postoj k současnému stavu demokracie a svobody slova v naší zemi? A co hodláte v této oblasti dělat? No tak jak samozřejmě, já říkám, že jak říkal tam, tady máme demokracii, potřebujeme ještě ty demokraty k tomu. Takže když tu pana premiéra, který říká, že ty 2 miliony hlasů, co já jsem dostal, jsou lidi, tak zaprvé tady samozřejmě Praha říká ten venkov, tak to jsou totální, nechci ani používat ty slova, jsou úplně hrozný. A říká, že to jsou populisté, lži, příklon do Rusku proti demokracii, respektu ústavy a pro západní orientaci. Já to nechápu, vůbec to nechápu. A na úřadě vlády sedí nějaký Klíma. To je zase produkt toho Radečka Pokorného. Měli projekt Doty, který zbankrotoval a vymýšlí, jak omezovat svobodu slova. Ale pokud někdo u nás říká nějaké věci, které jsou v rozporu se zákonem, no tak to musí rozhodovat soud, ne nějaký novinář na úřadě vlády. Ano, takže tady máme, ano, pokus o novou totalitu, že pánové na vládě, alebo ten odborník kvázi, bude říkat, tak toto je dobrý názor, to je fajn, tyhle noviny píšou fajn, tak tím dáme 50 míčů, tímhle dáme 100, ne? Největší žumpa české žurnalistiky Forum 24. Tak se podívejte, co udělali s mým synem. Vždyť to je katastrofa. Ta mafie, kdy se zabíjeli, říkali rodina a děti, na to se nešahá. Jo, takže tady máme budování nové totality. No a samozřejmě, viděli jsme na Twitteru Elon Musk, co říkal, jak to ovlivňovali. No a přichází paní Jourová, která zase za Evropu taky chce něco omezovat. Vždyť to je to, co jsme chtěli po revoluci, svoboda slova, a na to nemají sahat, nemají. A pokud pan Pavel říká, no v nějakých případech, a já jsem to dneska měl v té debatě v tom deníku, v nějakým případě by to šlo a tam byl nějaký útok, tak já jsem zásadně proti, jo, protože svoboda slova je nejvíc a není možné se vracet tomu, co tady bylo, že když někdo něco řekl, tak ho zavřeli. Další otázka od Karla Hantkeho. Proč jste podpořil vojenský výcvik Ukrajinců na našem území? Jasně. No já osobně jsem ho nepodpořil, ano. Já jsem o tom debatoval s kolegy ve sněmovně, bylo to v rámci závazku NATO, ano. Takže my jsme členy NATO, to je samozřejmě naše bezpečnost, tak bylo to v rámci těchto závazků. Další otázka od Lucie Jenčíkové. Dobrý den, jsou pro vás zájmy České republiky nadřazené zájmům celého světa? Děkuji. No samozřejmě, určitě, já všude jsem bojoval za Českou republiku, zvrchovaný premiér jsem byl. Víte, pan Pavel například říká, že by mu nevadilo většinové rozhodování, to chtěl už Bartoš, který v určité chvíli v roce 21 měl preference, už si myslel, že bude premiér, tak šel do Evropy a v Evropském parlamentu slíbil, že by bylo většinové. No, ale to by jsme tam byli jenom do počtu. Nejdůležitější místo pro Českou republiku je místo na Evropské radě. Tady sedí Francie, Emmanuel Macron, nalevo, tady sedí Švédsko, Magdalena, bývalá ministryně financí, a to, co je nejdůležitější, je, že ta rada, a tam se nic nepodepisuje, ty lži tohoto Vondru, že Green Deal jsem podepsal, nikdy jsem nic nepodepsal, tam se nepodepisuje. Tam jsou závěry, tam se čte text a teďka vy musíte dávat pozor. A hlavně musíte mluvit jazyky. A musíte, když vidíte, že tam je něco špatně, tak se musíte okamžitě přihlásit a ten předseda Evropské rady, Charles Michel, to musí vzít na vědomí a to znamená, není schváleno. No ale pan premiér tam moc nespěchal, on si vymyslel toho Beka, to je nějaký ministr pro EU, nevím na co. A tam jsem prosazoval za prvé
zrušili se povinné kvóty na ilegální migraci. Tam jsme prosazovali taxonomii, jádro. Ano, tam se prosazovali to, aby nám započetli do emisí ten kůrovec, naše lesy, které Jurečka nechal zničit, protože nedal žádné peníze. Takže tam jsme prosazovali, a tam jsem vybojoval, a nespal jsem 4 noci a 5 dní, nejvíc peněz, protože musíte mít ty nervy. Teďka oni jsou naštvaní, 4 noci, 5 dní. A my jsme byli 3 nakonec. A ten Babiš stále nesouhlasí. No to já říkám, já tady budu rok, já chci ještě 1 miliardu euro. A já jsem dostal 1,6 miliardy euro navíc. 42 miliard. Protože jsem byl urputný, protože jsem bojoval za české zájmy. Vybojoval jsem 50 miliard pro české zdravotnictví. Vybojoval jsem 15 miliard pro národní boj, národní boj proti rakovině. Takže to je nejlepší místo a tam všichni mají stejný hlas. Můj přítel, premiér Lucemburu, Xavier Bettel, no tak to je malinký stát, ale má stejný hlas. A to je nejlepší a není možné, aby my jsme o toto přišli, protože tam se prosazují naše zájmy a vy potřebujete ty spojence. Oni stále říkají, že Viktor Orbán je můj přítel. No jasně, že je, ale i Macron je, i prezident turecký, mám s ním přátelské vztahy a další. A vy musíte mít s nimi vztahy nějaké, no, osobní. Takže na tom jsem budoval a já myslím, že jsme bojovali a jsme prosazovali věci. Já jsem to dělal jako ministr financí, tam mi pomáhal tehda ministr financí Německa Wolfgang Schäuble, toho času šéf Bundestagu. Takže tam jde o to, protože za tými zavřenými dveřmi, ano, na tiskovkách, solidarita, všechno fajn, ale za tými zavřenými dveřmi je obrovský boj za zájmy těch států. A pokud ten premiér je slaboch a nemá tu odvahu, nechci říct, že nemá koule, tak jako je potom problém. A my jsme měli předsednictví. A co udělal pan premiér? Vždy to bylo nejhorší. Teďka budete platit za emise, za baráky, nemovitosti i za auta. Sliboval nám 19. prosince 2021, že nedovolí zastavit výrobu aut se spalovacími motory. Sliboval. No akorát ta paní Hubáčková, už tam není, a to byla taková klidná paní, nemluvila anglicky, no a nějak to, nevím, nedopadlo to. Proč to odsouhlasili? Neměla mandát vlády? Každý náš minister, když chodil do Evropy, měl mandát schválit našu vládu, takže můžu o tom tady vykládat dlouho. Ano, byl jsem hrdý premiér, zvrchovaný premiér a nebál jsem se nikoho, nebál jsem se mocných. A samozřejmě byl tady Westinghouse. A byl jsem s Trumpem pětkrát a říkal jsem, ne, budete mít dobrou cenu, tak to dostanete. Hodně propíraná, pane Babiši, je role pana Orbána. Jak ho vnímáte jako premiéra? Je to takový jako shit, anebo je to v pohodě? Jak vy to vnímáte ze své pozice a ze své zkušeností? Protože někteří křičejí, že jako zneužíváte Evropské unie, že jenom to hraje, že je moc proruský, jiní říkají, že je super, že je suverénní, že jako zastává ty lidi v tom Maďarsku. No, jak to vnímáte vy? Ano, ale za revoluci. Vždyť on chvilku byl kvázi jak maďarský Václav Havel. Vždyť on se tam postavil ještě za starého režimu na tom novém pohřbu Nadě, které komunisti popravili. On vystoupil proti vládě. Ano. Já v podstatě, to není na mě, abych já hodnotil. Když pan Pavel šel do Maďarska a křičí proti Maďarům, tak kdyby byl prezident, jak bude mluvit s Katalinou Novák? Katalin Novák, já ji znám dlouho, to je maďarská prezidentka. Teďka jsem byl u ní doma, rodiče a všechno. Máme skvělý přátelský vztah a ona byla u Zielanského, mimochodem. No, byla tam. Takže v Maďarsku byly svobodné volby a lidi zvolili Orbána. A pro mě maďarský premiér je člověk, který sedí na té radě a my jsme společně bojovali za zájmy V4. A Maďaři, mimochodem, Innogy, které prodává, má 40% trhu s plynem v České republice, no tak patří maďarskému státu. Maďaři koupili aerovodochody, naše zbrojovka tam investovala, je to významný partner, pomohli nám, když byl covid, takže tyhle věci, nevím, jako byl zvolen ve volbách, tam se dokonce spojilo 6 stran opozice proti němu. A neuspěli.
Takže já nejsem tady obhájce. My máme přátelské vztahy, on nám vždycky pomohl, když byl covid a všechno možné, ale je jeden z 27 a stejné vztahy mám s Macronem. Tady spekulovali Bakalovci, že proč mě ten Macron přijal. No protože mě má rád a já mám rád jeho. A je to největší lídr v Evropě. Je to nejtalentovanější politik. A 13. prosince 21, když byla V4 v Budapešti, a to už pan Fiala mohl, ale on to moc nechtěl, tak veřejně řekl, že jsme spolupráci skvěle. A v rámci Evropské unie máme jedinou jadernou velmoc, a to je Francie. Jo, takže ty vztahy jsou důležité. A jsou to osobní vztahy. A já jsem byl pyšný na to, když byla v Praze přece ten neformální samozřejmě Macron, který tady měl 44 lídrů celé Evropy, si našel čas na obyčejného Babiše, 30 minut, ano, ale to jsou vztahy, které jsou i po politice, protože máte osobní vztah a musíte to investovat a moje paní mi pomáhala a vlastně mě tady teďka Pavlovci vymysleli, že jsem proruský, to je neuvěřitelné, prosím vás. V listopadu 2019 jsem byl v Kyjevě, měli jsme oběd se Zelenským. A veřejně jsem odsoudil anexi Krymu 11. listopadu 2018. Všichni byli v Paříži. Takhle seděl Trump, Putin, Merklova, Macron. Všichni. A už to bylo po anexi Krymu. A všichni chtěli ruský plyn. Takže já jsem byl ten, který v podstatě tady bojoval za české zájmy. A nebál jsem se. Neměl jim se nikoho. My jsme zvrchovaný stát a ten premiér, ano, pokud není pod vlivem Evropské unie a ten kandidát na prezidenta, pokud není pod vlivem nějakých jiných států, tak by měl bojovat za ty české zájmy a to já jsem dělal, protože já jsem nebyl pod vlivem nikoho. Další otázka na vás je od Lucie Jenčíkové. Dobrý den. Souhlasíte s urážlivými výroky mnohých lidí o demonstrujících na akcích Česká republika na prvním místě? Jak jste o nich smýšlel vy? Děkuji. Já nevím, proč by měli ty lidi urážet. Já jsem smýšlel tak, že jak to měl Trump, jo? America first, a já jsem měl tu čepici, silné Česko, tady nemám. A nevím, proč teda pan Pavel má čepici generál. Jo, ještě mi daroval, takže on propaguje sebe. Já jsem měl silné Česko a pro mě to bylo samozřejmě. A byl jsem v tom Washingtonu a byl jsem všude. A vždycky jsem dal najevo, že naše země, a tady to máte, Baťa Masaryk. Jo, my jsme byli za první republiky mezi 10 nejprůmyslovějšími zeměmi světa. Naše zbraně, jsme byli největší výrobce zbraní, brojovka, fantazie. Jo, takže máme být na to pyšní a naši lidi jsou šikovní a chytří, já jsem to psal v té knížce. A já samozřejmě kandiduju s tím, že mám řešení pro všechny generace. Pro všechny generace. Pokud vlastně říkali, že paní Nerudovou vlastně volí mladí lidé, tak já jsem včera čekal 3 hodiny na korunovační klenoty a samozřejmě i se bavím mladým a taky jim doporučuji, protože přece jenom už mám nějaké životní zkušenosti, takže určitě ty demonstrace, problém je, že ty lidi, co tam chodí, někdo musí s nimi mluvit, oni jsou zoufali, oni se bojí budoucnosti, no a já nechápu, proč ta vláda s nimi nemluví nějakým způsobem. Jo? A ano, musíme bojovat za naši zemi a jak říkal Masaryk, samozřejmě láska k národu, je to vlastenectví. A já to tak mám. Děkuji moc za vaše odpovědi, pane Babiši. Sledujete otevřený rozhovor na vaši žádost. Děkuji za každý komentář a sdílení dál. Samozřejmě můžete nesouhlasit, napište svůj názor. My budeme se prát vaše právo to říkat. Kateřina Lukavcová, vypadá, že to je moje příbuzná není. Slibem nezarmoutíš, hlavně, že mě budou lidi volit. Čím chcete přesvědčit o čistotě vašich úmyslů lidi, kteří se ve vás tolik zklamali? Ptá se Kateřina. Jo, ale já nevím, v čem se zklamali teda ty lidi. Já mám... Eliško,
Doneste mi ty moje knížky, prosím vás. Tady ukážu jim, co jsem všechno sepsal. Tak než si paní Kateřina přečte tu knížku, za všechno může Babiš. To jsou výsledky naší vlády. Vždyť já v té politice jsem, prosím vás, už 10 let, tak mě všichni znají. Jo? A já skutečně, když nevyhraju, tak se nezroutím. Jo? Já budu předseda hnutí, to hnutí je nejsilnější tady vlastně politická síla a já si myslím, že jsem tady dělal strašně moc věcí. Jako premiér, který byl i šéf například genderové komise, takže pro Kateřinu můžu, toto je ta knížka, tady jsme všechno sepsali, co dělá naše vláda, tady je moje knížka o zahraniční politice, tady je prevence rakoviny, tohle mi zakazovali, prospekt, jo, takže já myslím, že mě všichni znají a já nepotřebuju tady někomu něco slibovat, co bych nesplnil, jo, a my jsme byli ve vládě a ty předvolební sliby jsme přeměnili do programu prohlášení vlády a ty jsme vyhodnocovali a nevymlouvali jsme se, že přišel covid, a byl propad HDP o 5%. Tato vláda neměla žádný propad kvůli válce na Ukrajině. Takže já myslím, že lidi mě znají a nevím, co jsem... Já myslím, že ten program splnil asi na 80% a to, co jsme nesplnili, tak jsme ji zdůvodnili. Nějaký obětní důvod. Další otázka k vám míří od Blanky Hub. Jaká je jistota, že co slibujete, pozvolení prezidentem, neuděláte pravý opak. Jak to udělal Fiala a spol? No protože zkrátka už jsem byl ministr financí a slíbil, co jsem slíbil, jsem splnil a byl jsem premiér a to jsme slíbili, jsme splnili a tady je to všechno napsané. Takže prosím vás, ale lidi zapomínají, tak co ta ODSka vždycky to tak dělala? Slibovali, že zníží daně. No a potom řekli, no, nevychází nám to, tak uděláme supermodu. ODSka vždycky něco slibovala a potom dělala pravý opak. Teďka Stanjura zase říká, že chce navyšovat daně na léky, co my jsme znížili DPH na 10%, na restaurace, co jsme znížili 21 na nulu, i pro ty živnostníky, i pro ty kadeřnice, i vodné stočné, teďka o tom mluví a pan kandidát Pavel v rozhovoru s Finmagem říká, že daně je potřeba zvýšit. A dokonce dá z nemovitosti. Tak já jsem na to zvědav, co budou všichni říkat, když se navýší daň za rodinné domy, byty, zahrady, chaty. Všichni mají nějakou nemovitost, protože náš národ zkrátka to tak má. Jo? No, takže jako u mě je záruka, že to splním, protože jsme to dělali v minulosti. Otázka od Petra Tomase. Je v moci prezidenta bojovat za navrácení zdrojů voda, elektřina do 100% vlastnictví České republiky? Případně jak? Proč nedáváme jen přebytek na burzu? No tak to, o tom jsem mluvil. No. Samozřejmě ten prezident nemá na to kompetenci, ale ten problém je, že ta vláda s nikým nemluví. Kdybych byl prezident, tak já bych se snažil udělat nějakou čáru s premiérem a přesvědčovat ho o tom, že teďka je potřeba vykoupit ten ČEZ a na tom budovat v podstatě tu státní energetickou firmu. Možná jste zapomněli, ale OKD někdo vytuneloval. Nebudeme si říkat, které vydavatelství vlastní ten pán. Já jsem ho koupil naspátek za 70 milionů. Mají 4-5 miliard na účtě a můžou těžit 6 milionů tun uhlí na zlato. Takže ano, toto bych já prosazoval se s pana premiéra, no je otázka, jak by oni komunikovali, ale minimálně prezidentský úřad je instituce, kterou zkrátka musí vnímat to mediálním světě a já pevně věřím tomu, že bych tu vládu přesvědčil k tomu, protože oni to neumí. Oni se neumí ani domluvit na zastoupení dozorčí rady v ČEZu, to je neuvěřitelné. Ani na tom se nedomluví. A leží tam 200 miliard. Al Eš, Little Friday. Yes, to je s tím covidem. No je to s tím covidem, no to už jste ale říkal, tak já jsem nic nezavedl za prvé, jo, a znovu opakuji, že v některých zemích to bylo v podstatě přísnější než
než u nás. Jo? A tady se ptá Olga Hrabčíková-Hejdová, jakým způsobem byste využil post prezidenta k mírové cestě naší republiky? Jaká by byla vaše snaha a kroky k setkání stran konfliktu? No, to jsem vysvětloval, říkal jsem to i na Nově, včera jsem to říkal médiím, že já nesouhlasím s tím, co říká pan Pavel, že trvalý mír je iluze. My máme tady mír, já mluvím o Evropě, o druhé světové války, vzniklo OSN, tam by mělo být to místo, které to řeší, ale to nefunguje. Takže co bych já dělal? No, samozřejmě bych jel za Zelenským, abych zjistil jeho pozici. Potom bych zvolal V4, aby jsme se domlouvali. Potom bych mluvil s Macronem, se Scholzem, s dalšími, s prezidentem Erdoganem. A já jsem mluvil s tím Macronem o tom, že v podstatě my musíme tu válku zastavit. Tam je potřeba, je jasné, že Putin je agresor a že to, co se děje, je hrozné. Ano, ale musíme se snažit a získat tu vlastně informaci, co oni by na to řekli v rámci EU, v rámci NATO. No a potom samozřejmě Macron byl za Bidenem. On vlastně mi říkal, co, jaký je na to názor a tak dále. Takže bych byl aktivní a já ty kontakty mám a určitě bych je využil. No. K tomu, aby, protože my nechceme válku přece, my nechceme tady válku, to nechce nikdo pro Boha. A proto mě šokuje, že pan Pavel mluví o tom, že trvalý mír je iluze. To, že jsou konflikty ve světě, jasně, ale ne v Evropě. Ano, a pan Pavel dneska v debatě mluvil o tom, že se bombardovala Jugoslávie. No, humanitární bombardování. A proč tomu došlo? Proč to nevyřešil někdo bez mrtvých? Jo? Takže to jsou věci, to je dávno, já jsem u toho nebyl, ale jako pane Bože, musíme zabránit všemi prostředky, aby nebyla válka a já bych pro to udělal maximum. Myslíte si, a shodujete se s tím, co některý lidi tvrdí, že válka je teďka pračka na prachy, že prostě tam se to jako, že to už je business plán a že to skončí, až to nebude vyhovovat těm lidem, co na tom profitujou? To jsem neslyšel, ale ano, slyšíme občas, že tam, nevím, ty zbraně někde končí a jdou tam obrovské prostředky. Já nevím, jakým způsobem je to pod kontrolou. Mě jen mrzí, že my jsme se tady postarali o ty ukrajinské uprchlíky a pan premiér sliboval, že sežene peníze z Evropské unie, no a nesehnal nic, ani euro. A měl za to lobovat pro Polsko, pro Českou republiku, Slovensko, Maďarsko, Německo. Přece když byla ilegální migrace ze Sýrie, tak Řecko a Itálie a další dostali miliardy euro. No a my jsme nedostali nic. A teďka si vláda na to půjčuje. A proč? Tak to měl nějak vyřídit. No ale tím, že jsou neschopní, no tak to není to. Takže já to neumím posoudit, jak to je, ale já doufám, že ta Evropská unie nějakým způsobem si prověřuje ty peníze, které se posílají do v rámci toho konfliktu. Elis Pisklava. Lidem v zemi říkáte, jak velmi špatná vláda je u moci, co vše činí a koná špatně, ale poté celé ano vždy hlasuje v jejich prospěch. Proč? Ježišmarja, ale to je nesmysl. Tak to ten, já nevím, jestli ta paní nebo kdo to byl, žije v České republice. Není to pravda, prosím. Právě v této chvíli je schůze, kde hnutí ano, vlastně vysvětluje vládě, co dělá všechno špatně, takže absolutně ne. Nikdy jsme s vládou nehlasovali. Teda v těch zásadních věcech samozřejmě. Já neznám detail, jo, protože já tam moc nechodím, protože tam se neumíme domluvit. Já si myslím, že moje práce je mluvit taky s lidma, ne? Sedět v lavici a poslouchat, jestli Okamura má výřivku a Michálek nevím co. Jo, takže v případě propuknutí nové covidové epidemie. Počkejte, já to řeknu, Tomáš Rubin se ptá, konal byste dnes už jinak v případě propuknutí nové covidové epidemie a jak se stavíte k povinné vakcinaci? Ptá se. No určitě bych konal, ale i znovu opakujem, to nebylo moje rozhodnutí. Ano, v čase, jedině v Evropě šlo Švédsko jinou cestou. Jo? A my jsme, ale na začátku oni měli obrovské množství lidí, kteří zemřelo. Ne? Tak, ale ten epidemiolog asi tomu rozuměl nejvíc a nakonec to asi zvládli nejlíp, ale
určitě dneska už máme nějakou zkušenost a žádná povinná vakcinace určitě ne a určitě bychom postupovali jiným způsobem, ale tehda jsme zkrátka nevěděli vůbec nic. A znovu opakuju, že to byli odborníci, který my jsme si přesně nemohli dovolit říct něco proti profesor Chlípkovi nebo Primulovi. Hmm. No a když třeba jste říkal, že jste tam měli toho pana Berana, profesora, který byl poměrně dost kritický k některým věcem a opoziční, proč jste nakonec třeba nedal na jeho některé doporučení a rady? Protože to se docela shodovalo s tím švédským modelem, mnoho věcí, co on říkal. A profesor Beran, já jsem si strávil tolik času, vždyť on půl roku žije v Thajsku, půl roku je tady, měl jsem je za stolem. A oni seděli 6 let v kanceláři s Primulou a každý říkal něco jiného, tak prosím vás, jak jsem to měl vědět, že co? Tak to je. Ale to je to třeba zpětně, že jste víc neposlouchal toho pana Berana, protože pan Primula teďka chodí často do médií, že jo, a říká jako věci, který, za co byli ty lidi, ty vědci, označovaný jako dezinformátoři a dneska se to ukazuje, že když to řekne pan Primula, že to je jako v pohodě a nikdo na něj není naštvaný, jo. A říkáte si třeba zpětně, tak ne. Příště třeba toho pana Berana poslechnu v něčem? Jako, že ne, určitě ne. Já jsem poslouchal ministerstvo zdravotnictví a rozhodovala vláda a takových Beranů jsme tady měli strašně možný. Každý tomu rozuměl, tomu covidu. Na síti jste zapomněli ty všechny ty odborníci, kteří tam byli, různý, jako všichni měli nějaký názor, takže my jsme se přece nemohli řídit podle nějakého názoru někoho. Ministerstvo zdravotnictví to dávalo návrhy na ty opatření a my jsme museli respektovat jako ministerstvo zdravotnictví. Další otázka je od Marty Halouskové, Bobkové. Jste v Aspen institutu a proč? Nejsem vlastně institutu, prosím. Já určitě nejsem fanoušek pana Bakaly, který vytuneloval OKD a který má vydavatelství antibabišovské. Nejsem vlastně institutu, to je fake a vychází to z toho, že jednou Sebastian Kurz, bývalý premiér Rakouska, měl nějakou debatu v rámci nějaké konference Aspen institutu a já jsem tam chvilku vystoupil, takže nic s nimi nemám. A to jsou všechno antibabišovci, takže určitě ne. Otázka od Daniela Voneše. Budete usilovat o ukončení války a nastolení míru a ukončíte dodávání zbraní na Ukrajinu? Ne, o tom jsem mluvil, co bych dělal a ohledně dodávek zbraní, tak pokud my už tam nedodáváme a to samozřejmě musí být koordinované v rámci EU a to znovu opakuji, že bych byl pro tu mírovou iniciativu. Souhlasíte vy s tvrzením té vlády, že lidi, co říkají, že když nebudeme podporovat Ukrajinu, že nastavíme rychleji mír? Myslíte si, že to má něco do sebe, nebo je to blbost? Ne, tak naše vláda už v lednu a v únoru stále mluvila, že jsme ve válce. Jo? A pan Pavel je jejich kandidát. A já si myslím, že nejsme ve válce. A je potřeba zabránit ty válce a proto je potřeba mluvit o tom míru, ale za těch 6 měsíců předsednictví pan premiér to vůbec nevyužil. Emilio Carlos se vás ptá, kdo a kdy ponese zodpovědnost za porušování zákonů a základních lidských práv v době covidu. Všechna nařízení byla uznána nejvyšším správním soudem jako protizákona. Já teda jenom doplním, že ne všechny, jo, jenom, ale bylo jich nějakých 40-50, co vím, možná víc, ale nebyly to všechny. Jak vy to vnímáte, tu zodpovědnost za tu dobu? Sám říkáte, že teda tam jste měl nějaký ministerstvo zdravotnictví, některé ty věci se ukázaly. Povídejte. Veškeré opatření legislativního charakteru dělá ministerstvo zdravotnictví. Jo? A opozice dělala všechno pro to, aby ty opatření zbourali. A potom mi vyčítali ty mrtvé. No tak to přece nefunguje takhle. To je přece nesmysl. Jo? Takže pokud by někdo porušil zákon, tak určitě by za to nesl zodpovědnost, ale všechno to bylo na ministerstvo zdravotnictví. Otázka další, Léňa Jimi Kalinová. Dobrý den, pane Babiši. Jste ochoten pracovat na znovu zrození V4 a jít aspoň částečně cestou pana Orbána, co se základů rodiny a školství týká?
Ne, tak Katalin Novák, co je teda maďarská prezidentka, byla, nejdřív dělala vlastně státní tajemnici pro rodinu a potom byla ministryně pro rodinu a mně se to strašně líbilo a škoda, že jsme neměli možnost, aby jsme potřebovali takové ministerstvo pro rodinu. No, ano, pro, já jsem byl na těch konferencích, Viktor Orbán mluví stále o rodině, mluví o tom, o počtě narozených dětí, o podmínkách, o motivaci pro mladé rodiny, aby měli děti a tak dále. Takže v tomhle směru já určitě jsem pro, protože ano, protože jsem vlastenec a protože my musíme. A teďka je dobrá zpráva, že se zvýšila porodnost u nás a dát mladým rodinám na to podmínky. I maminkám, aby se mohli dříve vrátit mateřské, aby mohli pracovat na poloviční úvazek. Já jsem měl projekt jako ministr financí v červnu 2014, jsem s tím přišel, jsme za ty leta, co jsem tam byl, investovali 26 miliard do navýšení kapacit mateřských školek, škol, tělocvičen ve Středočeském kraji a v celé České republice. Takže ano, my musíme pro mladé lidi vytvořit ty podmínky. Problém je bydlení, co teďka samozřejmě Česká národní banka svojí nesmyslnou politikou vysokých úroků zabila, ty hypotéky a tak dále, takže určitě rodina je základ a to vždycky mělo moji prioritu. Já vám děkuji, pane Babiši, za váš čas v tomto vašem nabitém programu, že jste si ho udělal a vytvořil na odpovědi na tyto otázky v online světě na YouTube. A samozřejmě přeju vám, ať to dopadne tak, jak to má dopadnout. Vy všichni, co sledujete, odkazy máte pod tímto videem. Pokud vás tyto rozhovory baví, tak tam máte i možnost, jak můžete podpořit tuhle tu tvorbu. Já jsem teďka právě na Sri Lance, pan Babiš je někde v České republice. Vy jste kde teďka? Já jsem v kanceláři na Chodově jsem. Jste na Chodově, to je v Praze. Jo. No tak, takže takhle můžeme i dneska díky těm moderním technologiím vysílat, zaplať pámbu, a pokud se vám to nějak sekalo, tak se omlouvám, bylo to asi internet. A ještě vám dám v závěru prostor, pane Babiši, pokud chcete něco zkázat. A vám všem ještě, co sledujete, chci říci, že děkujeme za sdílení, děkujeme za komentáře, já si je procházím potom. Můžete samozřejmě s mnohými věcmi nesouhlasit nebo mít jiný názor, já vás poprosím jenom ve vší slušnosti. Také děkuju za odběr. A jenom pro doplnění říkám, že pozvánku na rozhovor dostal i pan Petr Pavel, nicméně odpověď nepřišla. Pokud se jeho tým rozmyslí nebo on, tak samozřejmě dveře tady má otevřené pro vaše otázky. Já rád zprostředkovávám prostor pro vás. No a vy máte něco ještě v závěru, co byste doplnil, co jako nezaznělo? Víte co, já mám takovou, jako oni se vás všichni ptají na to samý, jo, mně připadá ve finále. Je tam třeba něco, na co byste rád dostal otázku, ještě jste ji nedostal od nikoho? Jo, já jsem chtěl říct, že já pomáhám lidem stále, i před vstupem do politiky, i v rámci politiky. Máme nadaci, která má už 10 let a má rozpočet až do roku 25, to bude 1 250 000 000. A věřte mi, že já čtu ty příběhy lidí a budu jim pomáhat, i když nebudu v politice. Jo, určitě, já si myslím, že je to moje povinnost, dělám to rád, protože ne každý měl to štěstí nějak uspět. Takže za mě asi tolik a samozřejmě jsem kandidát, jsem nezávislý, lidi mě znají a nech se rozhodnou podle toho, jak to cítí a hlavně nech vyhodnocují ty různé informace, které jsou teďka v tom mediálním prostoru, který vypadá, že se rozhodl pro pana Pavla, ale já samozřejmě, i kdybych neuspěl, tak zůstanu předsedou hnutí a naše hnutí bude pokračovat v politice a budeme pomáhat lidem, tak jak jsme to vždycky dělali. Tak jo, ještě jednou velké díky, opravdu za váš čas, vážím se toho. Děkuji, ať se daří a hodně zdraví všem a děkuji. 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 Mějte se krásně, diváci, děkujeme za sdílení dál a za vaše názory i za odběr. Mějte se a příště se na vás těším s dalším hostem.